endless forest heart. Yes, I will see you through the smoking flames on the front lines of war. Granáři, takže měli jsme tady opravdu speciální tady kategorii, no a první místo jasné, to jsou, to je Technická univerzita Liberec. Obor záchranáři. No a teď už vidíme, že se na samotné vatře umístují čarodějnice. Čeká nás tedy veliký hlek. Pozor na to, opět jako každý rok se bude couvat potom, až se ta vatra rozhoří. Přestaná fungovat vítr, nebo alespoň teda ta intenzita je mnohem lepší, než byla dnes v poledních hodinách, protože nám tady po náměstí pomalu lítaly stánky, ale teď už je to mnohem lepší. Když tam tačí, je to místo. No a jak už jsem dnes jednou říkal, ve 22 hodin bude pokračovat s tím vystoupením kapela s mexickými rytmy Mariachi Espuelas, která nás do busu velmi skvěle bavila. Já si těším na její finální program. No a pokud se vám, přátelé, nebude chtít domů po 11. nebo respektive mezi 11. a 12. hodinou, tak samozřejmě můžete zůstat na náměstí, protože stánky pro vás stále budou otevřeny. No a nebo vás mohu pozvat na Lidovku, kde bude probíhat čarodějnická party, a tam se můžeme také spolu vidět ještě dnes. No, tak už tam vidíme, že tam jsou skoro všechny čarodějnice, i když ta hlavní, ta se teprve nese. Já už jsem si myslel, že ta hlavní tam je a on je to hasič. Ano, zdravíme z pódia. No a teď už tam je ta hlavní. Teď už je tam ta největší, která se umístí úplně na vrchol. Ano. Ještě jedna. Všechno to jsou tedy výrobky výtvarné, nebo výsledky výtvarné soutěže, kterou každý rok tedy vyhlašuje Dům dětí a mládeže v Varnsdorfu. Všechny zlobivý holky tam hodili. Tak, a teď už to vypadá, že i ten hasič, kterého já jsem měl za jednu magických postav, tak nám slezl z vatry, a to znamená, že by se pomaličku mohl zapálit oheň. No a pro vás, přátelé, jasným znamením, že se bude blížit ohňostroj. Vlastně to poznáte, já to nebudu prozrazovat. To znamení bude zcela jasné a pak už se přiblíží tradiční ohňostroj. Vatra se nám právě zapálila, nejde si pozor, jde to vzad. Takže buďte v bezpečí a hlavně koupíte, kde co lízám. Thank you.
to je to. Samozřejmě kouř a dým z této vatry nechci odežené veškeré zlo, které by nás mohlo potkat. Stejně tak, jako to bývávalo v dávných dobách už za dob Keltů. Thank you.
Zábavek už po mnoho let nás nám zajišťuje ve Varnsdorfu.